Ahoj, já vás vítám u mého nového videa. Dneska je to opět vlog a je 25. ledna, za minutu bude 8 ráno. A včerejší den byl opravdu namáhavý, protože jsem byla v sobotu v práci, v neděli práci, po něj jsem měla volno, ale měla jsem full balíčko včera celý den v práci, takže 3 dny ze 4 jsem strávila v práci, jakoby skoro za sebou, takže jsem byla docela unavená. Takže jsem ráda, že jsem si dneska naspala nějakých 9 hodin, ale přijde mi, že jsem víc unavená, než když jsem naspala třeba 7,5. Těžko říct, to teprve zjistíme. Já si jdu teda akorát udělat snídaní, jdu si udělat lívanec, jelikož tam mám otevřený jogurt a ten jogurt se bojím, aby jako se pak jako neskazil, takže jak jinak ho využít. Mám tady otevřený ten jogurt, ten Spenny od značky Bonne a doporučuji, pokud to ještě neměli. Podle mě je dost podobný jako Holandie a chutná mi teda víc. Pak tady mám teda takhle celou misku borůvek, co nám přivezl děda. Takže to jsem taky dala, protože teda borůvek, malin. Protože maliny jsou prostě, miluju maliny, takže uvidíme a já se jdu teda udělat ten lívanec. Či lívanců, tak tady mám toho docela připraveného hodně, ale to je tak nějak všechno, co dneska budu používat. A kdyby vás teda zajímal recept, tak na mamky lívanec jsem dala polohrubou mouku, vajíčko, kypřící prášek a tady ještě teda přidám mléko. Všechno je to tak nějak od oka. A na můj lívanec jsem dala odměrku instantních ovesných vloček, protein, kypřící prášek a vodu. To je škoda, že jsem si teď nenatočila, já jsem normálně zvedla pánvičku tady a normálně se mi to ulomilo. Tady je tohleto, ale to je pálivý, takže na to nechci šahat. Ale jako... moje oblíbená pánvička. A tady je teda finální výsledek. Na ten můj lívanec jsem dala teda navrch jogurt, maliny, jahody, arašidové máslo a 3 esíčka. A mamky lívanec vypadá velice podobně. A tam jsem dala teda bílý jogurt, pak borůvky, jahody, 3 maliny a arašidové máslo. Já si teda teď akorát zapisuju tady do mého 5letého diáře, nebo diáře, 5letého deníku si říkám, to není diář. Už je tady 2. rok, co si píšu a je to zajímavý, já si tady vždycky píšu ten rok, co je teď a pak až si přečtu ten rok, co byl předtím, abych se to tak nějak jako, nějak se to tím neovlivnilo. A dopisuju si teda zpětně posledních pár dní. A psala jsem tam teď akorát 20. ledna, tam je otázka, jakým výzvám nyní čelíš. A já jsem tam dala teda zkouškové. A chtěla jsem vlastně vám říct o tom, že už jsem tady dodělala moje zkouškové. Myslím si, že to bylo tak nějak řečeno už v minulém vlogu, ale chtěla jsem se tak nějak o tom víc teď rozpovídat, protože teda ten vlog jak jde, tak si myslím, že většina z vás už buď má u konce zkouškového, nebo ještě jako probíhá to zkouškový a už máte nějaké zkoušky nejspíš, nebo určitě doufám, věřím to za sebou, nebo vás třeba ještě čeká, pokud to máte jinak než v lednu, jako jsme to měli my. Každopádně, co se týče zkouškovýho, tak zkouškový už jsem úspěšně ukončila. Měla jsem, tady jsem se i zapsala známky, tak jakože až zpětně budu koukat, tak abych věděla, jak jsem se zhoršila nebo zlepšila v průběhu těch let. Tak matiku jsem udělala za 3, zemědělský systémy za 1, právo za 1, to jsem dělala ještě teda před Vánoci v předtermínu, filozofii za 1 a IKT za 2 na 2. pokus. A chtěla bych vám jenom říct, že i když to neuděláte na 1. pokus, tak se z toho vůbec nehroťte. Já jsem se z toho strašně jako hroutila, že jsem to IKTčko nedala. Já jsem se původně dávala nějak asi 7. nebo kdy to bylo 8. možná 9. vlastně a šla jsem původně jsem měla 9. ale jsem to přehodila o týden dřív, že půjdu 2. Samozřejmě toho 2. jsem to neudělala, takže jsem tam stejně musela jít znova toho 9. Pak jsem dělala matematiku. A to jsem si říkala, že je docela náročný jít IKTčko, pak hned matiku a pak ještě filozofii, takže jsem si tam tu filozofii hodila na další pátek a ještě předtím v pondělí jsem udělala teda zemědělské systémy a nějak tak jsem to takhle asi zvládla úplně ideálně, i ty 2 zkoušky za týden byly v pohodě a zvládla bych tam ještě nějakou tu jednu, což mě překvapilo, protože ono fakt záleží na té zkoušce, jak bude náročná, protože třeba matika byla fakt náročná, IKTčko za mě osobně bylo nejtěžší ze všech, už jenom kvůli tomu, že jsem udělala na 2 pokusy, bylo tam hodně o otázkách. Možná, že kdybych tu matiku dělala na 2. pokus, tak bych taky řekla, že bylo jako byť náročná, ale tím tam se naučíte ten postup a musíte to umět zvládnout udělat. Ale tady to IKTčko, protože tam fakt byly nějaké třeba nové informace a pro mě to bylo teda nejtěžší, pak bych řekla, že
druhá nejtěžší byla matematika a pak bylo podle mě právo s filozofií, zemědělskýma. No právo bylo určitě třetí a zemědělský systém s filozofií byly fakt jako poslední, to byly asi nejlehčí, no rozhodně byly nejlehčí ze všech. A to by bylo teda k mému zkouškovému, já mám teď teda 2 týdny volno, takže přemýšlím, jak tak nějak ty 2 týdny využiju, protože bych je chtěla mít rozhodně nějak jako efektivní, chtěla bych se hodně věnovat pomocí online jazyku němčině, abych se hodně jako teď nějak posunula v té němčině, chtěla jsem do konce ledna udělat celou tu lekci a to nevím, jestli stíhám, mám tam ještě nějakých asi 60 těch cvičení, abych to jako stihla a ono je dneska jako 25. takže se k tomu nejspíš dneska odpoledne i sednu. Pak jsem si teda i dneska tak nějak narychlo doplánovala. Já prostě miluju tenhle diář a miluju tu barvu a chtěla jsem vám jenom ukázat, jak tady mám ten svůj měsíční přehled. Tak já jsem úplně obsessed, protože koukněte na ty barvičky, koukněte na to, jak je to krásný. Já prostě jako, jak je to krásně naplánovat. Já prostě miluju to moje organizátorský já. Prostě tady to moc, jako není tam toho moc, protože teď toho moc nemám co plánovat, jako nemám školu, nemám v podstatě nic kromě práce. Ale jako ten měsíční přehled, jakože halo, mě se to strašně líbí, jak jsou tam ty barvičky, jak je to všechno naplánované, já jsem strašný organizátor, strašný plánovač a baví mě to. Každopádně, co bych taky mohla být, tak je víc uklízecí typ, protože když se kouknete, tak ta hromada tady, to bych chtěla taky uklidit, takže to nejspíš uklidím. Chtěla jsem se i číst, ale já prostě nejsem čtenář, takže nevím, jestli se k tomu úplně dokopu. Každopádně jsem začala koukat i na nový seriál Never Have I Ever. Nemám se na myš tak screenshot. Doporučuju, strašně mě to baví. A jako já jsem na seriály strašně náročná, mi přijde, jakože jako většinou se mi všechno líbí, ale jako stačí, aby se mi nelíbily první 2 díly a končím prostě, jo. Jakmile mě nechytnou první 2 díly, tak už je to pro mě konečná, mělo třeba španělský seriály a to už jsem koukala asi všechny, takže pokud byste měli nějaký tip na seriály, tak mi napište určitě do komentářů. Já, že koukám tenhle ten Never Have I Ever, doufám, že se to tak jmenuje, nejsem si úplně jistá, tak by se chtěla ono na You, protože to má být něco jako, že ten můj oblíbený žánr, tak jako seriálu, co mám ráda, takže uvidíme. Ten seriál, co koukám, teď má asi 3 nebo 4 série, takže to jsem ráda, ale každý díl má třeba jen 30 minut, takže to není zrovna moc. A co se týče ještě zkouškového, tak bych jistě chtěla natočit nějaké video tenhle ten rok třeba na učení, nejenom na zkoušky, ale celkově na téma učení. Přemýšlela jsem, že bych ještě natočila znova nějaké téma na přijímací zkoušky, tak nějak zpětně, jak to vidím, jak bych se jako rozhodla teď, protože přece jen už od toho videa, co jsem točila, tak je to nějaký ten rok, takže mi můžete napsat do komentářů, jestli byste o tohle video stáli, nebo případně, nevím, jestli jsem točila něco o maturitě, tak bych možná něco chtěla natočit na téma maturita, jak se na ní připravit, jak se z toho nestresovat, protože přeci jen už je leden. Takže já si myslím, že bych jako to mohla natočit teď. Já právě nevím, jestli jsem už nějaký točila, takže se kouknu. Když tak nějaký video bych určitě mohla natočit, nebo mi napište do komentářů, jestli byste chtěli nějaký tipy. Ať už je to vlastně maturita nebo přijímačky na střední, tak i kdyby to bylo něco jiného, tak mi to určitě napište do komentářů. Protože jestli z toho mám zkušenosti, tak vám je ráda předám, jelikož já sama jsem ráda, když mě někdo předá vlastní zkušenosti. Takže já ráda předám moje zkušenosti zase vám, abych vám když tak nějak poradila a já teda dopsat můj 5letý diář a pak se nejspíš budu učit teda tu němčinu.